Perníková chaloupka, veršovaná pohádka, vypravěč. V šumavském polesí, v tom ráji v řesu, pracoval drvoštěp ze státních lesů. Vyzbrojen sekerou, rumem a pilou, smrkům a modřínům rád pustil žilou. Protože na blízku nebyla školka, chodil s ním kluk Jeník a Mařenka holka. Zatímco tatínek dělal z lesa paseku, dala se Mařenka hlasitě do breku. Mařenka. Jeníku, Jeníku, mě to tu nudí. Vždyť chytím vlka, ten mech příliš studí. Projdem se, bratříčku, jen malou chviličku. Malin a borůvek narveme trošičku. Jeník. Rád vidím, Mařenko, že to máš tady. Vždyť já už od rána nevidím hlady. Vypravěč. Zmizely dětičky potají v houštině. Marně však pátrali po sladké malině. Za chvíli chudinkám nebylo do špásu, protože zbloudili, nemaje kompasu. Dva dny a dvě noci šlapali tiše, potom jim začalo kručeti v břiše. Usedli do trávy, neznaje data. Tu mařce se zjevila Morgana Fata. Mařenka. Pohlédni, Jeníku, co máme za kliku. Město z Řím veliké je celé z perníku. Jeník. Asi máš vidění v neblahé přestuše, vždyť seš jen Mařena a žádná Libuše. Tak přestaň věštit a nazuj si holínky, půjdem si k svačině vyhrabat kořínky. Vypravěč. Hrabali dětičky, kde se to šiklo, najednou na blízku světýlko bliklo. Rychle se rozběhli k bílému puntíku, spatřili panelák, byl celý z perníku. Vylezli na žebřík a plni spěchu, jali se pojídat sladoučkou střechu. Ježí baba. Kdo tady mlaskáním ruší můj spánek? Jeník. To jsem jen já, Vánek. Ježí baba. Já ti dám, Vánek, prolhaný pacholku. Střechu mi sežereš beze všech okolků. Vypravěč. A babice, která kdy zbývala kráskou, spatřila Jeníka a hned vzplála láskou. Ježí baba. Jeníčku, miláčku, sreslikle dolů, koupím ti prstýnek, žít budem spolu, láskou snad uhořím, love you, žetem. Jeník. Na to ti neskočím, co pak jsem kretén. Ježí baba. Tak buďte proklatí. Ty i ta děva, kéž vám můj perníček potrhá střeva.